K náhlému selhání srdce může dojít kdykoliv a kdekoliv. I vám se může stát, že se ocitnete v situaci, kdy budete jediní, kteří mohou postiženému člověku pomoci. Chce to hodně odvahy, ale správný nácvik oživovacích dovedností vám pomůže zbavit se strachu. Základní pravidla pro obnovu životních funkcí, tedy dechu a oběhu, vydává Evropská rada pro resuscitaci každých 5 let. Aktuální pravidla platí od ledna 2011. Pokud naleznete bezvládně ležícího člověka, musíte nejprve zjistit stav vědomí. Položíte ho tedy na záda, zkusíte s ním hovořit. Pokud se neprobírá, zatřesete s ním v ramenou a štípnete do ušního lalůčku. Když postižený nereaguje na žádný z podnětů, musíte zjistit, jestli dýchá. Tlakem na čelo zakloníte hlavu a vyčistíte dutinu ústní. Zubní protézu vyjmete pouze v případě, že je v nesprávné poloze. Dýchání se zjišťuje nakloněním tváří nad hlavu postiženého. Pozorujete, jestli se zvedá hrudník. Pokud postižený nedýchá nebo má lapavé dechy, voláme tísňovou linku 155 a zahájíme okamžitě srdeční masáž. Tady je důležité říct, že už nehledáme puls. Srdeční masáž se provádí na středu hrudní kosti. Orientačně jde o spojnici mezi oběma prsními bradavkami. Silnější ruku zachránce položí na střed hrudní kosti, druhou ruku na ní. Ruce musí zůstat natažené, v lokti pevně propnuté, v rameni kolmo nad postiženým člověkem. Rytmicky stlačujeme hrudník do hloubky 5 cm, rychlostí 100 stlačení za minutu. Umělé dýchání provádí pouze proškolení zachránci. Laici by umělé dýchání provádět neměli. Obecně se ale uvádí, že zkušení zachránci dýchají v poměru 30 stlačení, 2 vdechy. Masáž končí ve chvíli, kdy se postižený začne jakkoliv projevovat. Pokud ale nereaguje, srdeční masáž se nepřerušuje až do příjezdu záchranné služby. Zachránci by se při srdeční masáži měli střídat. Intenzivní první pomoc totiž vyžaduje opravdu dobrou fyzickou kondici.